Jednou za několik let, ten interval je třeba 3-4 roky, máme tu myšlenku natočit novou desku, nový písničky, to je z toho důvodu, aby vy, který na nás chodíte, jste neposlouchali furt to samý. I když ono jako je hrozně těžký vždycky vybrat ty písničky, protože je jich hodně a oni většinou z první desky jsou to takový kultovní záležitosti, tak tomu se pak ale nabalujou ty další z těch dalších desek. Tak my jsme už před létem, nebo na začátku léta vypustili jednu písničku, ta se jmenuje Připijím. Tu jste určitě už někdo z vás viděli, je to v podobě klipu samozřejmě ke zhlédnutí. My jsme před asi 14 dněma k této jedné dodělali další a už je připravená nová deska, která vyjde v listopadu. Tak vy, který budete mít chuť, tak samozřejmě si to kupte, nebo si to spíš možná asi stahněte na Spotify a těch platformách. Tak to bude samozřejmě taky. Tak Připijím je vlastně taková ochutnávka, kterou znáte, ale kterou vám dneska tady v Benešově zahrajeme.